Na splávek alespoň párkrát v životě snad chytal každý rybář a nejeden začátečník taky začíná. Chytáme však správně? Víme, jaký použít prut, háček a splávek do různých podmínek? Vydejte se spolu s mými přáteli Vaškem Frajlichem, Zdeníkem Samcem a Mírou Hráčkem k vodě a chytejte s námi na plavanou. Málo vybavení, aktivní lov dravých ryb a především zábava. No tak to je přívlač, kterou mám pro svoji pestrost a akčnost tak rád. Vypravil jsem se k vodě s Tomášem Rosypalem a přáteli, abychom se pokusili přelstít různé dravce s umělými nástrahami. Vláčeli jsme na stojáku i na řece. Lovili jsme malé i velké ryby, štiky, candáty, sumce, okouny i pstruhy. Někdy se dařilo, někdy ale také ne, jak to ostatně na rybách bývá. Pojďte spolu se mnou, s Tomem, Mírou Hráčkem, Tomášem Krejčou, Aldou a Danem Korbelem a Radimem Křepelkou k vodě. Nebudete litovat. A jestli nejsi těch ryb sytej, dívej se na téhle chytej. Instruktážní a výpravné filmy z edice Chytej.cz. To jsou filmy, které chytají. Kamčatce se říká, že je ruskou Aljaškou. Zdejší krajina opravdu v mnohem Aljašku připomíná. I zde civilizace zatím jen zapouští kořeny. Vydejte se s námi do nedotčených končin Kamčatky. Nejprve zamíříme na sever, kde budeme lovit duháky, lipany, siveny a lososy kysuč, a pak se vypravíme na jih poloostrova po stopách sivenů východosibirských, sivenů malma, lososů kysuč a keta. Naše výprava je možná jednou z posledních, která nalezne řeky bez lidí, za to plné ryb. Máte jedinečnou šanci zažít rybolov v panenské přírodě, kterou začíná ohrožovat rozvoj nelegálního průmyslového rybolovu a těžba surovin. Staňte se spolu s námi svědky starých časů. Kdo ví, co bude s Kamčatkou za několik let. Výprava na kamčatskou řeku Mikiža začíná na letišti v Petropavlovsku. Po 9 hodinách letu z Moskvy je před námi ještě 6 hodin jízdy na sever Kamčatky. Projíždíme řídce osídleným údolím řeky Bystrája až do povodí řeky Kamčatka. Prašná silnice je jedinou komunikací, která spojuje jih a sever poloostrova. Trajektem překonáme řeku Kamčatka a po noci strávené v domáckém prostředí rodinného penzionu, kde nemohla chybět typická ruská sauna, je zde ráno. Zatímco v Evropě je stále pozdní večer, nás už budí kokrhání kohoutů a bučení krav vyháněných na pastvu. Nakládáme mašinku a čekáme, až dostaneme od meteorologů povolení ke startu. Přeložit zavazadla, rafty, stany a zásoby potravin do helikoptéry, která nás čeká za vesnicí, je otázkou 20 minut. A pak už nezbývá než vyčkat, až od meteorologů obdržíme povolení k odletu do divočiny. Po necelé hodině letu přistáváme u řeky Mikiža a když utichnou motory odlétající helikoptéry, jsme konečně sami uprostřed kamčatské divočiny. Hodinu poté již máme postavený tábor. Jeho centrem je velký kuchyňský a jídelní stan s přístřeškem pro případ deště, ale nechybí ani polní toaleta a generátor elektrického proudu. Ještě než si rybáři připraví své nádobíčko, naše kuchařka chystá oběd a vaří večeři. Сегодня будет гороховый суп с копченостями. Курица с овощами. Zatímco rybáři již chytají první duháky, siveny a lipany, nafukují průvodci rafty a staví stany, ve kterých budeme spát.
První ráno nás budí sluníčko, včera bylo rybaření úžasný. Některý z rybářů chytli za 3 hodiny večerního chytání až 7 duháků. Největší byl 60 cm, byl chycený jeden losos kysuč, jeden losos keta, asi 40 lipanů, největší lipan 53 cm, opravdu nádherný večerní chytání. Důvodci už od rána dělají oheň, kdo má rád sladký, tak každý ráno děláme kaše nebo nějaký vdolečky. Ten, kdo je spíš naslaný, tak má tady salámy, sýr, lososa. Po snídani se rybáři vydávají s udicí po proudu řeky. Brzy je dojíždějí rafty s veškerým nákladem, včetně zbaleného tábora. Ráno klesla teplota po 10 stupňů, ale přes den se otepluje. S rostoucí teplotou roste i aktivita ryb. Tadyhle chlapci našli díru se sivenama a tahají teďka jednoho sivena za druhým. Odpoledne reagují ryby velmi dobře na suché mušky. Když se slunce začne klonit k západu, přichází správná doba pro lov duháků na imitace myší. Hlubší tažný úsek, ze kterého docela spolehlivě tahá duháky. Na 100 metrech tah celkem 7 duháků, všechno okolo 50 cm. Takže tady pode mnou v krásný čistý tůni odpočívá skupinka lososů. Freddy chytil teďka duháka pěknýho, hezký mlíčák na bílýho streamera. U podemletých břehů, v bočních ramenech i u naplavených stromů a větví stávají často skupinky duháků. Může to být ryba tak... Is he 50, maybe 55? 50, 55 cm, krásná rybka. Místy se řeka Mikiža v meandrech zakusuje do hlinitých břehů. V tůních pod nimi jsou typická stanoviště lososů. Zatímco v prvních dvou dnech plavby chytáme pouze lipany, siveny a duháky, třetí den se objevují skupinky lososů. Jedná se o takzvané letní lososy kysuč. Ti jsou menší než jejich příbuzní vstupující do řek v září a říjnu. Obvykle se velikost letních kysučů pohybuje od 2 do 3 kg. Po celodenním rybaření přijde k chuti večerní sauna, kterou na břehu řeky připravujeme pomocí stanu a v ohni rozpálených kamenů. Freddyho prvním lososem je hezky vybarvený mlíčák lososa kysuč. O několik minut později zdolává 2kg jikrnačku lososa kysuč i Robert. Zatímco ostatním rybářům se dařilo, Freddy čekal 3 dny na svého prvního lososa. Poté, co byla smůla prolomena, začal také tahat jednoho za druhým. Ačkoliv chytáme na lososí mušky, občas relativně velké nástraze neodolá i některý ze zdejších lipanů a duháků. Občas najdeme díru s lososy jako teďka, že uvidíme, jestli se podaří nějakýho lososa čapnout. Ne, tohle to je lipan, okolo těch 40, pěkně baculatý, vykrmený.
další z lipanů. Ta se opravdu daří. Very nice fish. About 45. Okay. Ready má dalšího lososa. Už mu to jde jak na drátkách. Ráno začínal být nervózní, že jako poslední si lososa nechytil. A teď už jich má snad nejvíc z nás. To není kysuč, ale losos psí. Pod trdliště lososů často stávají skupinky svenů, kteří čekají, zda jim říční proud nepřinese nějaké jikry. Kromě stacionárních svenů malma, kteří tráví celý svůj život v řece, lovíme i stříbřitě zbarvené siveny, kteří táhnou do řeky z Tichého oceánu. Koncem srpna se denní teploty na Kamčatce nezřídka pohybují okolo 20 stupňů Celsia a čas oběda je ideální chvílí pro opalování i větrání broďáků. Občas se objeví místo jako je toto a pak nezbyde než vzít do ruky motorovou pilu, sekiru a cestu řekou si prostě prořezat. Tam, kde jsme jeli loni, tam dneska žádná voda neteče a je tam 300 metrů suchého koryta. S postupem po proudu řeky se stále častěji objevují i stříbrní z oceánu čerstvě natažení lososy kysuč. Krnačka, vezmeme jí k večeři na kaviár. Roland, zapřáhnu lososa tamhle pod tou větví, která je na druhé straně. Dlouhé hodiny rybaření a brození řekou jsou velmi namáhavé. Zatímco v prvních dnech využíváme k rybaření každou minutu dne, v druhé polovině výpravy si během přípravy oběda dopřejeme i chvíle relaxace. Zvlášť, když nás čekají i takové delikatesy, jakými jsou sushi nebo lososí kaviár. Velcí, 60-centimetroví duháci stávají často v hlubokých jámách, u trdlišť lososů, mezi balvany v říčním proudu i v naplavených stromech a keřích. Pěkný lipán, kolik? 45, Stuarte? Jo, bych četnu. To pan kolega teďka čapnul kunžu. Tohle to je siven kunža, siven prosidostí. První nához na myš a hned tam byl duhák. Předtím chytal se streamerem asi půl hodiny, nic. Jakmile tam dal myšáka, tak hned vlítnul. Pěkný, 50. No, co se mu vem? Škoda. Okay. Další losos, který ho chytil pro změnu Franc. Losos kysuč. Už máže zpátky. Občas slunečné dny vystřídají deštivé. Večery si pak užíváme u ohně pod přístřežkem. A komu se nechce relaxovat u ohně? Na toho čeká ještě večerní rybaření. Především lipani a duháci bývají po západu slunce velmi aktivní. Hlavně však musíme přijít včas k večeři, aby se kuchařka nezlobila. Podává se večeře, skáme borčí, plněný papriky, tak něco dobrýho sladkýho. Bohužel nám právě došlo pivo, takže nám nezbyde než pít vodku a víno. Na dolním toku řeky Mytíža projíždíme velice hezké skalní útvary, je v nich spousta skamenělin a v kamenech pod skalami stojí docela slušný množství duháků. Na dolním toku řeky zůstáváme dvě noci na stejném tábořišti a máme dostatek času prozkoumat jeden z přítoků řeky Mytíža. Kdyby měl Franc vytáhnout nějakého duháka tamhle do toho křoví. On ta ryba určitě stojí.
Duháci však nestáli u podemletého břehu, ale na druhé straně, v naplavených větvích. Lovem v pravém slova smyslu je prochytávání malých říčních ramen na myš. Velké duháky jsme v těchto místech lovili v minulých letech a věřím, že ani letos nás nesklamou. Rybář se musí po břehu pohybovat pokud možno nepozorovaně, duháci stojí často přímo u břehu nebo mezi kmeny naplavených stromů a bedlivě sledují hladinu v očekávání, zda jim prout nepřinese něco k snědku. Myš brázdící hladinu rozhodně nemohou přehlédnout. Dnes je 1. září, děti jdou do školy a my máme poslední ráno na řece Mikiža. Máme před sebou snídani, poslední 2 hodiny rybaření a pak odlet zpátky do civilizace. Propadli jste kouzlu přívlače? Stalo se muškaření vaším životním stylem? Nebo žijete mořským rybolovem? Cestovní kancelář Pepa pro vás vybírá ty nejkvalitnější rybářské revíry. Lov lososů, sivenů a pstruhů na Aljašce, Kamčatce a v Kanadě. Výpravy za kanadskými jesetery a himalajskými veleparmami. Lov gigantických nilských okounů v Egyptě. Exotické rybaření na Mauriciu, Maledivách a v rovníkové Africe. Výpravy za tropickými rybami Brazílie a Venezuely. Muškaření v horských vodách Skandinávie, mořský rybolov na pobřeží Norska a na Islandu. Lov štik a okounů ve švédských a finských řekách, jezerech a brakických vodách. Ať patříte mezi příznivce muškaření, přívlače nebo mořského rybolovu, v cestovní kanceláři Pepa si vybere každý sportovní rybář. Kompletní nabídku služeb naleznete na internetových stránkách www.rybolov.com. Je pochopitelné, že výběr dovolené, která by splňovala všechny vaše představy, není snadnou záležitostí. Rádi vám při výběru pomůžeme a poskytneme veškeré dostupné informace. Cestovní kancelář Pepa, to jsou profesionální služby, které rybáři prověřují od roku 1992.